Možná, že stejně jako my na Kavčích horách, i vy prožíváte tu chvíli, kdy nad slova je pohled z očí do očí, úsměv či vzájemné pohlazení. A nezaměstnává-li vaši pozornost právě v tuto chvíli chutný leč kostnatý kapřík či rozbalování dárků, přijměte prosím od nás, televizních pracovníků, přání štědrých Vánoc. A já vás zvu ke krátkému štědrovečernímu zpravodajství televizních novin. Dnes už po 18. se v podvečer z balkonu jednoho domu na Sezimoústeckém sídlišti ozvala tato známá melodie. Rok co rok na tuto chvíli čekají na štědrý den všichni sousedé ze širokého okolí. Patří ke krásné tradici dnešního večera. S tímto muzicírováním začal táta Zdeněk Prášek. Po 8 letech se přidala dcera Šárka a o další 3 roky později i syn Zdeněk. A protože ten prožívá své první Vánoce ve vojenském stejnokroji, zaskočil dnes za něho kolega ze žestového souboru Josef Janda. Hezky začaly Vánoce na sídlišti v Sezimově Ústí. Co říkáte? Dovednost a mistrovská zručnost proslavili naše umělce již mnohokrát nejen u nás doma, ale i v zahraničí. Jestliže nahlédneme do historie jednotlivých řemesel, zjistíme, že k nejstarším na světě patří zvonařství. U nás najdeme pouze 3 zvonařské dílny, mezi nimiž je nejznámější v Brodku u Přerova. I tady se zvonařské řemeslo dědí z generace na generaci, nyní pod vedením Leticie Dittrichové. Každý zvon je malé umělecké dílo, jehož výsledek záleží na dokonalé souhře všech, od přesných propočtů, pečlivé mlití a opracování, až po mistrovské naladění. Zvonařský rod Dittrichů symbolizuje větvička severské tuje, kterou můžeme najít již na 2000 odlitých zvonů, včetně 3 posledních, které letos v Brodku u Přerova odlili. Také oni zůstanou dokladem mistrovství lidí a důkazem vysoké úrovně uměleckých řemesel u nás. Svou typickou řeč mají ozubená kola převody a táhla. A tou promlouvá třebechovický betlém už víc jak 100 let. Takovou podobu má dřevo, které vzal do svých rukou člověk. 40 roků se postupně rodilo dílo, jež nemá ve světě obdoby. Třebechovický betlém je důkazem umu lidových řezbářů a zároveň věrným přiblížením života Třebechovic z přelomu století. V pohybu jsou tu najednou 400 figur, které nepočítaje jejich vlastní cesty. Obešly i hezký kus světa, jako vrcholné dílo lidového umění i jako naše kulturní památka. Z poklidu třebechovického betléma se přenesme do betléma skutečného. Do města, kde se podle tradice narodil Ježíš. Ulice jsou od rána smutné, upršené, lidí je tu málo. Dnes nejen v Betlémě, ale na celém území Palestiny začala generální stávka na památku padlých v rok trvajícím lidovém povstání. I turisté v Betlému jsou zklamaní. A před svatým chrámem nejsou stánky ze suvenýry, ale vojenské hlídky. Lidé nemají náladu na oslavy, protože je přemáhá smutek nad blízkými, kteří se stali obětmi represí izraelských okupantů. A to řekl betlémský starosta Elias Frejč. Tento objekt, který se ničím neliší od podobných budov, je důležitým telefonním a telegrafním uzlem. Jeho linky však spojují celý svět. Denně tu ke svým aparátům usedají spojovatelky, aby zkrátili vzdálenost mezi dnes je však obsah jejich telefonátů jiný než obvykle. Lidé zapomínají na své osobní problémy a přejí si navzájem klid a pohodu. Když spojujete mezinárodní hovor, co si přejete vy, spojovatelky, mezi sebou? No, přijde na to, kterým státem si ty Vánoce přejeme, protože ne v každém státě se slaví Vánoce, takže spíše si přejeme ten nový rok. Co říkají vaši doma, když soužíte přes vánoční svátky? Tak určitě nejsou moc nadšení, že sedím v práci, radši by měli doma. Já myslím, že to pochopili.
jako bych nyní slyšel vás, maminky, jak říkáte, a co pak ten můj syn v zeleném, jak mu asi je, co pak on bude mít k večeři. Tak maminky, ale i ženy a dívky vojáků, vyčerpávající odpověď dostanete zcela jistě v nejbližším dopise. Ale my vám, alespoň na chvíli, nabídneme pohled na ten kus života v zeleném stejnokroji, na který se to mi dědové a tátové potvrdí, nikdy nezapomíná. Tyto záběry jsme natočili včera. Včera byl totiž v rodině nadrotmistra Eduarda Kryšky štědrý den. Dnes, stejně jako tisíce dalších vojáků, slouží. A jak dnešní den v kasárnách vypadá? Porce štědrovečerních kaprů se salátem jsou už připraveny. Smažený řízek vojáci dostanou jako druhou večeři s balíčkem plným dobrot. A jak vojáci stráví štědrý večer v kasárnách? Výbory svazáckých organizací si dali záležet na vyplnění volného času poutavým programem, aby nikdo nikde v koutku neteskněl. V bojové hotovosti jsme našli skupinu pilotů. Desítky dalších, co by zabezpečovali jejich start, nevidíme. Techniky, mechaniky, směny bojových, velitelských a naváděcích stanovišť. Operátory lokátorů. Ostraha státní hranice musí být zabezpečena neustále. Takže tu v ostré hotovosti musíme sloužit jak na Štědrý večer, na Silvestra, tak všechny svátky. Nedá se říct, že by se některá služba dala vypustit, že by se to sloužilo jenom ve všední dny. Neustále musíme být připraveni k odstartování proti narušiteli vzdušného prostoru. Štědrý večer jako takový s rodinou jsme si udělali už včera, rozdali dárečky, poseděli u stromečku. No a bohužel rodina už něco musí vydržet, když ta služba vojáka není zrovna tak lehká a sloužit se musí neustále. Stále se u nás ještě říká, že jsme prý národem muzikantů a lidové tradice to dosvědčují. Některé přežívají nejenom, dejme tomu, v Kyjově, v Horní Bříze nebo na Vsetínsku, ale staly se přirozenou součástí života velkých měst. Tak například 5. prosince jistý Mikuláš už po léta se svým doprovodem zpravidla od dětí vyžaduje také nějakou tu písničku. A v nemálo rodinách pod vánočním stromkem zpívají koledy. Jednu novodobou, veselou vánoční písničku napsala Vlasta Bachtíková a slova dodal Oldřich Filcík. Jmenuje se Čekání na zvoneček. Ano, právě na ten tajuplný vánoční, který určitě už za pár okamžiků zazvoní i u vás doma. Ještě dodejme, že zpívají děti z Lidové školy umění v Lindnerově ulici v Praze 8, ale pozor, nejde o pěvecký sbor. Tohle všechno jsou děti, které si letos písničkou zpříjemňovaly občas poněkud jednotvárné hodiny o hudební nauky. Pohlédnete-li nyní z okna na ulici, bude zřejmě nezvykle opuštěná a tichá. Možná jen nějaký opozdělec bude pospíchat k těm svým. I to patří k dnešnímu večeru, kdy jeden druhému darujeme radost. Ovšem k vánočním hodinám patří klid, štěstí, pohoda a mír. Tak krásný štědrý večer, přátelé. Thank you.